Já jsem teda se vrátil před několika dny ze Sýrie, kde jsem strávil 4 dny v Damašku. Možná bych právě proto nechal ty věhlasné novináře, které jsem zmiňoval, a její dokumentární filmy na jinou příležitost, toho Roberta Fiska a Pilgera a další. A využil bych té příležitosti, že mám ty zážitky čerstvé a tento přednášku bych věnoval popsáním svých zážitků v rámci samozřejmě konspiračních teorií, abyste nepřišli zkrátka ze Sýrie. Protože to, co se v Sýrii odehrává, to je taky naprostá konspirace, dokonce to slovo konspirace se na různých stranách používá, protože samozřejmě jsme si řekli, že konspirace je spiknutí. Něco jiného je potom konspirační teorie. Konspirační teorie je, že někdo to spiknutí popíše. A někdo jiný, kdo to nechce přiznat, kdo tam má nějaké zájmy, tak ten popis toho spiknutí označí za teorii, a aby de facto zesměšnil to odhalení. To není žádné odhalení, to jsou výplody chorého mozku. Takže když abyste řekli výplody chorého mozku, tak to je konspirační teorie. Dneska už to tak funguje celkem dobře, zejména v žurnalismu. No, jaké spiknutí se tam vlastně jedná, protože někdo, kdo nesleduje to tak do detailu, a já si myslím, že my bychom to měli trochu sledovat do detailu, protože je to celkem stěžejní událost, historická pro nás a rozhodující. Já teda ještě zkusím připojit mezi tím ten počítač, než si dám do toho vyprávění. Historická událost, protože vlastně se na osudu Sýrie bude rozhodovat možná o osudu, nevím, s nadsázkou řečeno celého lidstva, samozřejmě nebudeme přehánět, můžeme říct teda určitě velkého počtu lidí, protože, milí přátelé, ten džihadismus, který tam probíhá za podpory tedy a souhlasu jak západních velmocí, zejména Velké Británie, což je ostuda každé západní demokracie, tedy že se podílí na této občanské válce, jak bychom tomu říkali. Já jsem stále ještě nenašel to správné slovo, protože tam žádní občané, nebudeme se připomínat, internet asi nám potřeba, žádní občané tam nebojují. Já vám vysvětlím, jak to myslím. Samozřejmě, že tam bojují lidé těch Syřanů asi, kteří bojují proti režimu. Bašara Asada je asi podle západních odhadů 200 000. To číslo kolísá neustále z různých důvodů, protože ti lidé to v této době už po 2 letech boje, bez nadějného, by se dalo říct, vzdávají, utíkají, hledají si jiný způsob obživy. Proč způsob obživy? Protože spousta těch lidí samozřejmě za to placena, aby bojovali proti režimu. Je to celkem dobře popsané, ty finanční toky, a kdo jakým způsobem financuje tedy ty rebely. Zejména se jedná o země Perského zálivu, země, které jsou samozřejmě absolutistickými monarchiemi, abychom si tedy řekli, jak to je s tím vývozem demokracie západu jako do těchto zemí a s tím arabským jarem a tak dále. Takže zůstaneme nohama na zemi. Máme si říkat, že se jedná tedy v první řadě o absolutistické monarchie. To jsou země, kde neexistuje ústava, kde neexistují volby, kde neexistuje parlament. Něco takového, co my vlastně považujeme úplně za přirozenost, naše generace tím spíš. Takže tady si můžeme už odpustit vůbec používání termínu demokracie, jakýkoliv. Protože to, co v Sýrii jako aktuálně nalézáme, je demokracie. Na ten region celkem slušná, jo? Protože musíme se taky situovat do té oblasti, o které je řeč, kterou nemůžeme srovnávat s tím, na co jsme třeba zvyklí v Evropě. Když pokud se podíváme, pokud bychom si chtěli zamést před vlastním Prahem, tak podívejme se třeba na naši vládu, která vystřídala, teďka odhadem řeknu 15 ministrů, kde už jenom 3 jsou ti původní, to je finance, zahraniční věci a premiér, a ještě možná místní rozvoj, nemýlím se, takže 4, že víte, jak to myslím s tou demokracií, poučovat nějaké jiné země o tom, jak si to mají dělat. Proč není možné nalézt žádné mírové řešení
v Sýrii, no protože tam prostě není vůle ze strany těch západních zemí, které se spikly, ku podivu, tyto demokratické země, se zeměmi těmito absolutistickými, jak jsem říkal, Saudská Arábie, Bahrajn, Katar zejména tedy. Tam nalezáme taky dobře financované televizní stanice, na jedné straně Al Arabiya, na druhé straně Al Jazeera. Al Jazeera je velká fluktuace, protože spousta novinářů už na to nemá taky žaludek. Zažili jsme, jak jejich coming out v konfliktu proti Kaddáfimu v Libyi a nyní už tedy 2 roky trvajícímu konfliktu v té Sýrii. Proč jsem řekl, že to může ovlivnit velký počet lidí? No samozřejmě, že jste si všimli, že existují některé země, které jakoby podporovaly ten režim. A možná, že nerozumíte, proč tomu tak je, jaký zájem má například Ruská federace na tom, aby se trval u moci Bašar al-Assad a aby nedošlo k naplnění těch požadavků nejen těch teroristů, ale těch okolních států, tedy, které jsou nepřátelské vůči Sýrii momentálně, tak je jasné, že Rusko k tomu má nějaký důvody. Říkat, že to je kvůli tomu Tartusu, což je přístav v Sýrii, který využívá ruská flotila, to je samozřejmě velké zjednodušení. Tam jsou mnohem větší věci ve hře, takže se nejedná jenom o nějaké geopolitické postavení. Jedná se o to, co se tam probíhá, to znamená ten džihadismus. Ti salafisté, kteří byli vyzbrojeni a zaplaceni vydatně k tomu, aby tam dělali to, co tam dělají. Já ještě stále váhám, jestli vám mám pouštět, co se tam dělo, protože to možná není úplně jako pro všechny stravitelné, takže se na tom ještě domluvíme, jestli to vůbec budu ukazovat. Možná, že najdeme nějaké jiné řešení, ale pošlu na to odkaz, aby se na to můžete podle vlastního uvážení dívat doma, kdo bude chtít. Protože jsem dostal od syrské televize nějaké dokumenty o tom, co spáchali ti teroristé, tedy v různých těch místech, které krátkodobě okupovali nebo dobili, to jsou různé městské části v různých městech, že nejvíc jsme slyšeli, že se odehrávaly boje v Homsu, v Dara a v Alepu například. Nyní je to tak, že ta armáda syrská jakoby osvobodila ta města a čtvrtě od té infestace, toho řádění těch teroristů, kteří tam lidi vraždili naprosto bestiálním a nepředstavitelným způsobem. Ještě teď jsem viděl záběry, jak používají motorovou pilu, aby někomu řízli hlavy. A nebo nalezáme vyvražděné celé rodiny od malých dětí až po staré lidi v domech s vydloubanýma očima a dále. Jako prostě neskutečný barbarismus, to si normální člověk, který žije v Evropě, nedovede představit. A ty syrští politici se nás ptají, proč vyzbrojujete tyto lidi, proč je platíte, proč jim pomáháte, neuvědomujete si, že se obrátí jednoho dne proti vám, jako když jim to bude fungovat. A to je to, co já tím myslím, že se to může dotýkat potom mnoho lidí. A Rusko ví moc dobře, že určitě by bylo ne-li další na řadě, tak někde v té frontě, protože to je ideální něco podobného podle tohoto scénáře rozpoutat i v těch oblastech Ruska, kde se střetávají právě náboženství různé etnické skupiny. Rusko už zažila jednu válku v Čečně a tam ta snaha byla, nepovedlo se to, ale nikdo neříká, že by se to nemohli pokusit znovu, protože mezi těmi jak zajatými nebo zneškodněnými teroristy samozřejmě se tam vyskytnou cizinci. Já jsem říkal, že se teda jedná o těch podle zahraničních odhadů západních 200 000 a těch cizinců by mohlo být zhruba tak 3 000, kteří na tom území Sýrie působí, nebo řádí, bych mohl lépe říci. Teďka nedávno jsme viděli záznamy, kde byl viděn Američan, který tam jel jako na nějaké válečné dobrodružství, jako na safari zajet, byli tam vidět Čečenci, byli vidět pasy občanů Tunisu, Egypta, Pákistánu, Afghánistánu, Libye, hodně Libijců tam bylo, kteří už jakoby měli v tom praxi s boji proti
Kanáfimu. Takže to není čistě syrská záležitost. Ty peníze, kterým jsou placeni ti teroristé, někteří si říkají svobodná syrská armáda, někteří se přímo přihlašují k takové teroristické organizaci, které se říká Nusra Front, fronta al-Nusra, což je fronta na podporu syrského lidu, když se dalo říct v překladu. A to je svým způsobem odnož Al-Kaidy. Takže tam se jedná o vlastně čistě teroristickou organizaci, která se k tomu hlásí a je na seznamu teroristických organizací od prosince, myslím, roku 2012, nebo možná už od září 2012 na seznamu teroristických organizací Spojených států amerických. Ku podivu ten loutkový předák té zahraniční syrské opozice, Chatibi, ten vyzývá Spojené státy k tomu, aby tuto organizaci z toho seznamu zase vyškrtla. Teď se setkali o víkendu v Římě, byl tam nový ministr zahraničních věcí Spojených států amerických Kerry. Kerry udělal takové velké turné po Evropě, možná jste to jako studenti diplomacie sledovali, takže jste mohli registrovat, že byl nejdřív v Moskvě. Určitě ti, kteří to sledují, tu Moskvu, tak jste viděli, že se tam setkal s Lavrovem. Pak v zápětí potom do Moskvy, nebo v té době byla v Moskvě i delegace ze Sýrie, ministr zahraničních věcí a náměstka ministra zahraničních věcí. Tak poté Kerry tedy cestoval dál, cestoval do Berlína, cestoval do Paříže, pak na to setkání s tou zahraniční syrskou opozicí v Římě, které se konalo, tam jim slíbil 60 milionů a nějakou výzbroj, údajně non-lethal tomu říkal, nevražednou, ale mezi tím bylo jmenováno například obrněné vozy. Samozřejmě do té doby, dokud tam nedáte nějakou lafetu s jakýmkoliv prostě kulometem nebo nějakým balorážním kanonem, tak to možná není smrtelná zbraň, ale velice jednoduše z toho můžete udělat smrtelnou zbraň nebo malý tank. Takže tam takovéto volání po mírovém dialogu bohužel zatím nenastává, jo, ku podivu. Je to téměř neuvěřitelné. Prezident Sýrie Bašar al-Assad přišel s návrhem nějakého mírového řešení, takzvaného politického dialogu 6. ledna 2013, který vláda syrská odsouhlasila, jakoby ratifikovala. Na tom je důležité zmínit, že samozřejmě v roce 2012 se konaly volby v Sýrii, což zůstalo celkem nepostřehnuté na západě, ze kterých vzešla nová vláda, ve které jsou již elementy té umírněné opozice někdejší. Je tam například ministr pro usmíření, se to jmenuje to ministerstvo, a ten je z Národně sociální strany Sýrie. Ten přišel tedy v důsledku výkonu své funkce taky o svého syna, jako represálii. A pak tam náměstek toho premiéra, jako vicepremiér, je taktéž z této strany. Takže tam začal jakýsi národní dialog již v roce 2012, který trvá dodnes, to znamená půl roku. Existuje například toto ministerstvo pro národní usmíření, chcete-li. A ten plán, který byl předložen a odsouhlasen tady všemi těmi účastníky, tak byl nedávno, řekl dnes přeložen do češtiny a zveřejněn na C24, což je portál internetový, kde si tady, pokud vás to bude zajímat, to můžete přečíst a já vám to možná pošlu na nástěnku, to bylo možná taky jednodušší. No proč o tom hovořím? Protože to je takový stěžejní důkaz toho, proto je to stěžejní dokument, že vláda v Sýrii v čele s prezidentem Bašarem al-Assadem, je hlavou státu, je otevřená dialogu s tou opozicí a s těmi rebeli, protože nikdo v té Sýrii nemá zájem na tom, aby pokračovala tato dlouhotrvající válka. Krutá, krvavá, nesmyslná,
zoufalá, úplně do nebe volající. Syřani sympatický, národ chtějí si užívat života, prostě chtějí pracovat, nechtějí válčit jako každý normální člověk. Je mezi vámi někdo, kdo by chtěl válčit? Jo? Nebo kdo by chtěl přijít o své příbuzné ve válce? Pravděpodobně není, jo? Protože to je jenom důkaz zdravého rozumu. Jakmile lidi se uchýlí k něčemu takovému, že po sobě začnou úplně nesmyslně střílet, začnou si řezat hlavy, začnou si tloupat oči a řezat končetiny, tak si myslím, že přišli o zdravý rozum a to je to, co se teda stalo v té Sýrii. Ten návrh na ten dialog, ten byl předložen samozřejmě všem velmocem zainteresovaným, protože Rusko nabídlo dokonce i roli nějakého vyjednavače. Zatím na to nebylo nějak mimořádně reflektováno. Přitom Rusko si myslím, že je v tomto konfliktu jakoby mluvčím celého BRICS, celé té skupiny států, protože zrovna tak ty ostatní státy skupiny BRICS jsou proti tomu, aby se tam nadále válčilo. Ale na druhé straně vidíme jiné státy, které nechtějí, aby ta válka skončila, kladou si téměř nesmyslné podmínky, ústy té své loutky, toho Chatíba, toho tedy předáka té zahraniční opozice, který dokonce navštívil teďka nedávno, myslím, že to nebylo včera zrovna, po tom římském jednání Sýrii, někde v nějakých těch oblastech příhraničních, protože to si musíte představit, že de facto, jak říkám, že některé země podporují tu válku a chtějí dosáhnout zničení Sýrie, ne usmíření a ne nějaké demokratizace. To už se tam proběhlo, nikoho to nezajímá, chápete? A nechtějí tam mít nějaké další volby. Říkám, v roce 2012 byly volby, které ale neuspokojily ty požadavky toho západu, ty aspirace na ten nový střední východ, který se tam má nějakým způsobem vznikat. Takže co chtějí, je otázka. Volby určitě ne, protože je jasné, že pokud by zítra, nebo za měsíc, nebo za rok byly volby v Sýrii, tak Syřané budou znovu volit Bašara al-Asada. No, já to beru jako potvrzení. Takže já jsem hovořil s prostými lidmi na ulici a ti rozhodně vyjadřovali podporu Asadovi. Všichni, které jsme tam potkali, ty lidi, tak všichni byli usměvaví. A dokonce i, když jsme tam přijeli, tak hodinu předtím vybouchlo na předměstí zase nějaké auto. Byl pokus o asi nějaký průnik do Damašku, do centra, nepovedený. To znamená, nejdříve jde auto, prorazí nějakou tu zátarasu policejní, tím, že vybouchne, že ho zabilo to pět těch policistů nebo ozbrojených prostě vojáků, kteří brání ty perimetry ve městech, v tomto případě tady v Damašku. Pak se vyrojí z těch ulic postranních nějací ozbrojenci a začne nějaká přestřelka a většinou je ta armáda odrazí, takže se zase ti ozbrojenci stáhnou zpátky a zalezou do tunelů. Tam je Daraja, tam je předměstí, kde jsou tunely, které byly vybudovány ještě před válkou jako obrana struktura pro případný útok Izraele, válku mezi Sýrií a Izraelem. Takhle ta válka vlastně oficiálně nikdy neskončila, takže Izrael je ze Sýrii ve válečném stavu, mimochodem, když už jsme u toho. Ale tuto infrastrukturu nyní využívají ty rebelové, že jsou tam různě poskrývaní v těch tunelech a využívají také tuto taktiku toho boje mezi tunely a mezi domy, které propojují různými tunely. To se naučili údajně od Palestinců, kteří vlastně měli ty tunely mezi Egyptem na Sinaji a Gazou. Že něco takového provozují i tito rebelové. No, ale vrátím se zpět k tomu mírovému plánu, protože to je samozřejmě důležitý dokument. No a teďka byl předložen, to je lednová záležitost v březnu a čekalo se tedy na to, jak dopadnou volby ve Spojených státech amerických, kdo tam bude, jak bude vypadat tedy ten nový kabinet. Tak tam máme ministra zahraničí Kerryho
který jako senátor dokonce se přátelil v uvozovkách s Bašarem al-Asadem. Existují fotografie, kde je Kerry s Asadem a se svojí manželkou, Asadovou manželkou na večeři v Damašku, v nějaké noblesní restauraci, velcí přátelé, že jo? Ale tak na tohle to my už nedbáme, protože jsme viděli podobné snímky bratrství a přátelství mezi Sarkozym a Kadáfim, mezi Berlusconim a Kadáfim a víme, jak Kadáfi dopadl. Takže na tohle se samozřejmě nehraje, protože žijeme ve světě pokryteckém a licoměrném, takže to, že se Kerry někdy kamarádil s Asadem, tak to dneska nehraje samozřejmě žádnou roli. Je důležitý, když je to trochu nad rámec toho, co si tady chceme povídat, uvědomit si, kdo ten Bašar Asad je. Je to syn Hafiza Asada, který tam teda dlouho v té Sýrii panoval tvrdou rukou. Tak proč to byla tvrdá ruka? Tam probíhal více či méně otevřený, či méně skrytý boj mezi tímto Hafizem Asadem a tím muslimským bratrstvem. A ten boj pokračuje dodnes. Jeho syn Bašar nebyl nikdy vlastně chystán pro politickou kariéru, on vystudoval oftalmologii, je to lékař, je to očař, jo, není to žádné monstrum v tom smyslu, jestli mi rozumíte. No, není někdo, pokud jsme si třeba to monstrum kdysi byl Saddam Hussein, tak dobře, neříkám, že to byl nevzdělaný člověk, ale říkalo se, že začal jako pastevec kos, tak v tomto případě tedy máme před sebou očního lékaře, vzdělaného člověka, vysoce vzdělaného a navíc tedy, pokud je někdo lékař, tak a priori spíš si myslím, že teda bere svoje poslání jako pomáhat lidem a lidi léčit, než jim ubližovat. No totiž v té Sýrii to nebylo tak černobílé, jak se nám to tady prezentuje. Tam existoval celý okruh lidí, kteří přišli do té nové vlády toho syna Hafiza Asada ještě z těch stínových struktur té staré vlády. A jsou tam samozřejmě rodiny, které to drží pevně v ruce, které nejsou příbuzní s rodinou Asada. Tam jsou i další lidé. Některé z těch rodin podporují i ty povstalce. A je to celkem komplexní situace. Říkám, není to černobílé, nemůžete říct, takže Asad, když půjde, tak se to tam všechno změní. To je naprostý nesmysl. Proto říkám, ty požadavky Západu, ústy tady té zahraniční opozice, NCR, že ona existuje taky domácí opozice, takzvaná NCC, National Coordination Council, která už trochu jako dostává rozum, protože pochopila, že se jedná ne o nastolení nějakého nového pořádku v Sýrii, ale o naprosté zničení té země, kterou ti lidé, všichni ti Syřani milují, protože ta stará země se starou kulturou, kde se dodnes mluví aramejsky například, to znamená biblickým jazykem, v Malule, kde žijí křesťané. A dneska to vypadá tak, že prostě pokud teroristé potkají na ulici nebo v autobuse, který zastaví křesťana, ho rovnou zastřelí. No, takové případy se bohužel stávají. Bez jakéhokoliv řeči, prostě má křížek, tak ho zastřelí. Má vytetovaný kříž na ruce, tak ho zastřelí. Žádné jako dohadování, žádné rukojmí, žádné výkupné. No. Většinou to je totiž tak, že někoho vezmou a požadují po jeho příbuzných výkupné. To se děje na běžném pořádku. Proto je nutno vnímat ten konflikt skutečně jako soukromou iniciativu banditů, kteří mají podmínky k tomu provozovat banditismus. To znamená kriminální činy, trestné zločiny. Unášet, násilnit, beztrestně ničit, krást, loupit. Co se tam nestalo, to je další takový, pak se vrátím k tomu mírovému plánu zpátky. Stalo se to, že když probíhala ta velká bitva, když by se dalo říct v Alepu, tak během toho, co se tam válčilo, tak bylo zničeno 1000 továren, protože Alepo bylo finanční a průmyslové centrum blízko turecké hranice, velké město blízko turecké hranice. Takže tam ten průnik těch rebelů, říkáme, nebo teroristů, nebo zločinců, banditů, každé slovo je pravdivé. Průnik z Turecka byl umožněn a vlastně to město bylo na ráně, bylo blízko. A těch 1000 fabrik nejenže bylo zničeno, ale jejich veškeré zařízení bylo vymontováno a odvezeno do Turecka. Jo? Za vědomí turecké vlády a v Turecku bylo jako prodáno. Takže takhle
to je demontáž průmyslu a infrastruktury Sýrie a přesun těch technologií a těch zařízení prostě do jiné země. Ten normální banditismus. Někdo to pojmenoval jako hospodářský terorismus. Tohleto. Takže jenom abyste věděli, že to, co bohužel se dostává k nám prostřednictvím médií, která, jak víme, plní svoji úlohu, kterou mají, to znamená ovlivňování veřejného mínění, nic víc, žádné informování, ale pokud možno, tak tedy dezinformování. Takže v zákulisí se odhrává úplně něco jiného, než se teda my myslíme, že tam nějací nadšenci za nasazení vlastního života bojují za svobodu Sýrie a svobodu svých spoluobčanů. To je naprostý nesmysl. Všichni ty spoluobčané toho mají plný zuby a chtěli by, aby to už konečně přestalo. Aby tam prostě přestali terorizovat nějaký hordy prostě naprostých primitivů, kteří jediný, co jim jde dobře, je uřezávat bezbranným lidem hlavy a vydloubávat jim oka a usekávat jejich mrtvolám potom končetiny, házet je do řeky nebo je spalovat. Protože to je to, co se tam děje. A já vám teda to tady ukazovat nebudu, protože nechci, aby si někdo stěžoval. To je možná opravdu pro některé moc silné kafe, jak se říká. Ale pošlu vám ty odkazy na to, na nástěnku, a vy potom podle vlastního uvážení uvidíte, co z toho jste schopni zkousnout. Jsou tam i zajímavé dokumenty, například o roli Al Jazeera v tom konfliktu. Tam například se dozvíte jednu věc, že z výpovědi lidí, kteří prostě se posléze přivolili k tomu, že o tom budou vypovídat. A lidi, kteří samozřejmě odchytávají, to jsou odborníci telekomunikační a mediální, kteří odchytávají to zpravodajství a analyzují to. No, to nejsou žádní hlupáci, ty si řadí, jako nutno dodat, jo, to je velice inteligentní národ. Takže si nemusíme myslet, že by oni si nebyli schopni poradit s tím, co se tam děje, nicméně se to vleče díky právě té podpoře Západu. Takže, co jsem chtěl říct na adresu Al Jazeera, do které teďka vstoupil přímo dokonce jeden z těch katarských, z rodiny toho katarského prince, Al Thani, ten se stal teďka členem představenstva Al Jazeera, tím se Al Jazeera stále de facto státní televizí, pokud můžeme hovořit o státu v souvislosti s Katarem, protože říkám, jak to feudální monarchie, není to žádný stát v tom slova smyslu. No. Protože to území je majetkem toho vládaře tam, no. Ne stát, kde by občané měli nějaká práva a tak dále. Tam těch práv mají hodně málo. Mají spíš povinnosti. No, takže Al Jazeera co dělá, je, že si objednává na zakázku, když je na živém vysílání ze Sýrie, tak si tam objednává střelbu, bombardování a tak dále. Takže tam se zapálí, vypovídají se takové pneumatika, z toho jde kouř, jestli jste někdy viděli hořící pneumatiku, tak z toho jde černý kouř, u toho stojí reportér, říká, ano, tady je střelba, dává signály za kameru a za kamerou se začne střílet, takže jo, je tady střelba, je tady lítá bitva, moc mrtvých a takhle. No. Pak to skončí, on tam čeká na tom telefonu, na signály, jestli má něco ještě říct. Je to vyloženě divadýlko, no, je to Hollywood, je to všechno inscenované. Ale ta instalace jde bohužel tak daleko, že když jim řekne Al Jazeera, tady dostanete $2000, když pro nás uděláte nějaký pěkný show. Tak co oni udělají? Vezmou minomet nebo vezmou nějaké jiné zbraně a začnou odstřelovat město. Nebo čtvrtí v tom městě. A reportér může říkat, ano, tady armáda odstřeluje město. A říká se, takže armáda odstřeluje město, tadyhle je zničený dům, který byl zničen palbou armády, to znamená jakoby Asada, takhle zjednoduše, jde se do domu a tam skutečně nacházíte prostě zraněné mrtvé lidi v důsledku té palby. A když se to odvysílá, tak všichni odejdou, tam ten si zkasíruje svých $2000 a těší se na další vysílání druhý den, kdy zase udělají něco, co můžou poslat do světa jako zpravodajství. Takže to je příklad toho, jak média fungují, protože pak, když toto zpravodajství z té Al Jazeera přebírají i západní média a pouští to každému z nás do bytu potom, jo, a říkají, podívejte se, co se tam děje, tak není divu, že to veřejné mínění je úplně mylné, že naše názory o tom konfliktu se vůbec nestotožňují se skutečností. Ne, že bychom za to mohli. My dostáváme něco v dobré víře, že to zpravodajství je objektivní, ale pravda je někdy jinde. Není to v žádném případě objektivní zpravodajství, je to naprostá manipulace.
Je to na manipulace veřejného mínění, proto aby ty vlády, těch států, které ten konflikt hodlají podporovat z nějakých svých pohnutek geopolitických, strategických, tak aby mohli ospravedlňovat svým občanům to, že tam vlastně vyžadují něco, co je nemyslitelné podle mezinárodního práva, a to je vměšovat se do vnitřních záležitostí prostě nějaké země, požadovat, aby Asad odstoupil, jako byly výroky například francouzského ministra zahraničí Fiona, ten, jako co si to dovoluje, je do nebe volající, aby si nějaký ministr země, aby vyžadoval odstoupení prezidenta nějaké jiné země. Chápete, kde to jsme dneska? Co to je za drzost? Jako co vám já jako budoucím diplomatům mám tady říkat o diplomacii? Já vám říkám, tohle se podle mezinárodního práva nedělá, podle jakýchkoliv etických norm se to nedělá, čeho jsme tady svědky. Tak prosím, neberte si z toho příklad. To je špatná politika zahraniční, co se dělá. Musím tady pochválit politiku zahraniční České republiky. Víte, že to většinou nedělám, ale v tomhle případě, i když s výhradami samozřejmě je to nutné, protože jediná ambasáda, která zůstala v Damašku otevřená, je ambasáda České republiky. To, k čemu tam slouží, je druhá věc. O tom nebudu ani nemůžu mluvit, protože to nevím vlastně, čemu slouží, to se mohu jenom domýšlet. Každopádně tam máme velvyslankyni, která je velice vážená a uctívaná v Damašku. Syřané to berou jako projev přátelství České republiky, Čechů k Syřanům, berou to jako projev věrnosti, protože vlastně Češi jsou jediní, kteří tam zůstali. Občas jsou tedy Syřané zklamaní, například když se dozví, že štáb České televize se ilegálně dostane někam přes právě turecko-syrskou hranici a natáčí a objímá se tam s těmi teroristy, aniž by tedy to Sýrie vůbec věděla, tak říkají, my nevíme, proč se tato média dostávají do té země ilegálně, my jim nebráníme v tom vstupu, tak já jsem toho de facto důkazem, protože já jsem tam vstoupil naprosto legálně. V rámci nějaké novinářské delegace, asi čtyř novinářů celkem. A nebyli jsme tam žádným způsobem omezováni. Mohli jsme chodit, kam jsme chtěli. Samozřejmě nám doporučovali nechodit někam do těch oblastí, kde by nás to mohlo stát život, kde je to nebezpečné, to by nás někdo mohl unést. Protože spousta novinářů, kteří se dostali do Sýrie ilegálně a aktovali se s těmi teroristy, tak zahynul. Několik z nich zahynulo během nějakých přestřelek, budiš, ale někteří zahynuli právě proto, že si zahrávali s těmi teroristy a nevědí, co to je za lidi. A jestli si pamatujete na ten příklad, že zahynula jedna americká novinářka, byla známá tím, že měla jedno oko, měla pásku na oku, tak ta byla dopisovatelka francouzských médií a její smrt se nikdy pořádně nevyšetřovala, no, protože se vědělo, že za tu smrt mohli právě ti rebelové, kteří tam přijali, protože údajně k tomu incidentu došlo tak, že byli chyceni iránští občané, bylo jich 7 a ta oficiální, ta spin story pro zahraniční média byla ta, že to jsou iránští snajpři, kteří tam jsou odstřelovači, kteří tam jako republikové gardy prostě bojují na straně Asada proti té rebelii. Jenže se přišlo na to, když tam sedělo těch 7 a zeptali se jich, co jste zač, tak oni řekli, my tady pracujeme pro firmu, která distribuuje elektřinu, jo, která tam byla v tom Homsu. Tuším, že to bylo. No tak to bylo špatně, jo, protože oni si to točili. Kdo jste zač, a my pracujeme pro tuhletu, nevím, jak se jmenuje, Junior, nebo tak ta firma, která distribuovala energie. No. Tak jim řekli těm novinářům, tohle si všechno smažte, co jste tady natočili. Protože oni chtěli ty Iránce nějakým způsobem kapitalizovat. No a chyba té novinářky byla, že si to nesmazala, nebo respektive, že si to smazala, měla někde nějakou zálohu, pak se prostě ukázalo někde v zahraničních médiích, pravděpodobně tady v těch francouzských, pro které pracovala, že tam je těch 7 Iránců a že pracují prostě pro tu firmu v Homsu, která distribuuje elektřinu a nejsou to žádní vojáci ani žádní odstřelovači.
A potom, když nalezli tu novinářku mrtvou, tak měla i to druhý oko vydloubnutý nožem, jo, a měla nějakou střepinu prostě v zádech z nějakého výbuchu šrapnelu, takže se odvozuje z toho, že ji zabili ti lidé za to, že ti teroristé za to, že ona jakoby neuposlechla jejich instrukce. Proč jim na tom záleželo? Protože jim nezáleží na ničem jiným, než na tom, jak vydělat na tom všem peníze. Jako vypadá to, tam není nikdo, kdo by tam bojoval, aspoň mezi těmi vůdci, z nějakého ideologického důvodu. Jo. To je vyloženě biznis. Nehovořím o těch džihadistech, kteří tam chodí, kteří mají zcela zjevně úplně vymyté mozky. No. Já vám potom pošlu odkaz na článek, který je skoro hotový, který píšu, tam dávám jako poznámku pod čarou odkaz na videa, ve kterých je vidět, jak ti šajchové, jak jim říkají, to jsou ty náboženští vůdci z těch zemí zálivu Perského, které zmiňují, ty monarchie absolutistické, tak jakým způsobem oni vyzývají syrské muslimy k boji proti Asadovi a proti tomu režimu a jak vyzývají lid do zbraně a jakou používají retoriku, jak vzrušeně prostě deklamují to, že už se na to Bůh nemůže dívat, na to prostopá. Těm se říká tafiristé. Ti dokonce řeší, zdali někdo, kdo věří v islám, je pravověrný nebo není. A pokud není pravověrný, tak si zaslouží trest. A ten trest už jsem tady popisoval několikrát, jako to jsou velmi nepříjemné záležitosti, které si civilizovaný člověk málo, který tady může představit. Takže zpátky k tomu mírovému plánu dostáváme se teďka vlastně pomalinku k tomu, že přestože Sýrie hodlá uzavřít mír a podmiňuje to takhle. Samozřejmě Lavrov, jestli si vzpomínáte, řekl, že jednání o míru v Sýrii nesmí být ničím podmiňováno. No samozřejmě, protože ta opozice přicházela s tím, že musí propustit nějaké vězně, načež Sýrie říká, dobře, tak nám řekněte, jaké vězně, jak se jmenují, protože abychom věděli, že jsme je propustili, tak nám dejte seznamy z jejich jmény. Což se nestalo, pak další jsem někde registroval požadavek, tak ať jsou to všichni vězni ženského pohlaví. Jo, tak zase to ztroskotalo na tom, že chtějí vědět, tak kdo jsou ti vězni. Jo, občas tam dochází samozřejmě nějakým výměnám. Údajně z těch 7 Iránců byli 2 vyměněni za nějaké turecké agenty. Většinou tam dochází k výměnám. Já jsem měl příležitost se potkat s jednou reportérkou, která byla taky unešena z malého štábu státní syrské televize. Byla unešena, 6 dní byla v zajetí a pak byla tedy osvobozena tou armádou, která ten štáb hledala. Nakonec se někde potkali a osvobodili, ale už první den byl jeden z toho štábu popraven. Byl to asistent kamery. Já jsem se jí ptal na to, jak vlastně se to odehrávalo, protože jsem ji znal. Já jsem ji znal z jednoho ruského dokumentu, jedné ruské televize, na který vám pošlu rád taky odkaz, protože v ruštině tak určitě mnoha mezi vámi to připadne příjemné to sledovat v rodném jazyku nebo v jazyku, který znáte. A to se jmenuje Syrian Diary, syrský diář v angličtině. A tam mimo jiné je tato epizoda s tím štábem novinářským. No co se stalo? Vzali řidiče a vzali tohle asistenta kamery někam vedle, dali jim pásky na oči, jednoho z nich zastřelili, druhému řekli, tak takhle taky skončíš, když nám neprozradíš, co víš a kde je armáda a tak dále. Prostě. No. Takže ti lidé měli na mále. A když jsem se ptal té Syřanky, jestli by jako radši utekla, té reportérky, tak řekla, že by v životě neopustila Sýrii. Jo. Je vidět, že tam prostě ti lidé jsou odhodlaní bojovat za tu svoji zemi jako do posledního. A stále doufají v to, že se prostě ten konflikt ukončí. Jsou rádi, že se ten jejich osud někdo zajímá. Oni nás tam přijali velice vřele, každý prostě, i lidi na ulici s námi hovořili. A chtěli nám říct, co se děje, protože všichni tam ví, že to, co my víme, že je lež, že nevíme tu pravdu.
na to mezi tím přišli, protože spousta Syřanů žije po celém světě a ne všichni jsou opozice, jo, nebo proti režimu Asada. Naopak bych řekl, že i většina těch Syřanů, kteří žijí v zahraničí, tak by podpořili tu současnou vládu. A říkám, tato vláda už není homogenní blok jako strany Baas v čele s Asadem. Tato vláda již je heterogenní a vzešla z nějakého dialogu politického. Ale nestačí to a Západ to prostě neuspokojí, protože jak vychází najevo, tak Západ má zcela jinou agendu pro Sýrii. Zapomeňte na to, na nějakou demokracii, na vývoz demokracie nebo nějakou podporu lidských práv, podporu syrského lidu. To jsou všechno prázdná slova, to jsou všechno naprostý lži, který vám chladnokrevně normálně řeknou do očí nějací politici západní. To jsou ti politici, co se nejdřív s někým kamarádí a potom uvrazí nůž do zad. Prostě. Takže jestli přišel prezident Asad a vláda ratifikovala ten dokument, ten plán na mírové řešení syrské krize, kde jako první podmínka je, že se přestane financovat ta ozbrojená část té opozice, že se přestane vyzbrojovat a že se přestane střílet. To je první podmínka. Tak co na to řekne ministr zahraničí Spojených států Kerry? Řekne, dáme vám $60 milionů a dáme vám vesty ochranné a dáme vám obrněná vozidla. Co řekl včera Hague z Velké Británie, ministr zahraničí, z Británie zvažuje vyzbrojení rebelů. To vám řekli. Evropská unie řeší embargo na zbraně do Sýrie. To vám řeknou. To znamená, kde je vůle k nějakému politickému řešení, kde je vůle k míru a kde je vůle k dialogu. U nás na západě bohužel není. A já si myslím, že je to povinnost nás lidí tlačit na ty politiky. Dobře, my tady v té pozici úplně nejsme, ale Britové, Francouzi a občané Spojených států amerických by si měli tedy trošku uvědomit, jak se ten konflikt odehrává a kde je teda vůle k míru. My, západní země, které vyhlašujeme, že mír a demokracie jsou ty nejsvatější hodnoty, které máme, tak jednáme zároveň úplně jinak, úplně proti těmto hodnotám. Žádný mír nechceme. Žádnou demokracii nechceme, protože podporujeme nepřímo politiku monarchií, které jsou absolutistické, to znamená zemí, které nemají ani ústavu, kde ženy nesmí řídit auto, kde ženy na ulici nesmí chodit odhaleny. Chápete, o čem mluvím? To je středověk naprosté tmářství. A to západní země touto válkou dokazují, že podporují. Takže kde je ta pravda v jejich retorice o tom, jaké jsou západní demokratické hodnoty? Nikde. Takže ta pravda neexistuje. Západní hodnoty jsou zmačkány a hozeny normálně do koše. A jediné hodnoty, které zde jsou, je ničení, je nenávist a je zrada, přátelé. A to je velice smutný poznatek, který já si přivážím z Damašku. Protože nemyslím si, že by tam byli lidé, že ti lidé, kteří tam žijí ten svůj život, děti, ženy, kteří tam hrají, kteří nakupují, dobré jídlo připravují, pouští si hezkou hudbu nebo ji dokonce sami hrají, studují, píšou knihy, prochází se, užívají si krásy krajiny. Tito lidé mají přece nárok na normální život. Proč by měli tito lidé být zašlapány do země jenom proto, že má Západ nějaké neokoloniální ambice a chce tu zemi prostě zničit? Je to proto, že ta země má přátelství s Iránem? Víte, poslední dobou se dokonce i Irák připojil na stranu Asada. Dokonce došlo i k nějakým bojům mezi iráckou armádou, ku podivu, kterou my jsme trénovali, tak jako Češi v Iráku, a mezi tou v uvozovkách, jak říkáme, svobodnou syrskou armádou, to znamená mezi těmi teroristy. Kdo je schopen rozlišit mezi rebelem a teroristou? Já tam vidím napáchání strašného zla a strašné bezpráví. Já jsem viděl fotografie a záběry obrovského počtu lidí, kteří byli zastřeleni a měli spoutané ruce přitom. Rozumíte mi, co to znamená? Tam se s váma nikdo nebojí. Co je to za armádu? To je normální, nejhorší prostě gangsterismus. Tam není žádný
žádný soud, tam není žádný nakládání za ty slušný. Tam je normálně jenom, já nevím, jestli to je pomsta, nebo jestli to je nějaká úchylná krvelačnost, nějaká touha po vraždění. Nevím, kde se to v lidech bere, ale nerozumím tomu, upřímně řečeno. Když vidíte záběry, jak spoutaní lidi klečí a jeden člověk jde a jednoho po druhým střílí do zátruku, do hlavy a ti padají mrtví k zemi. A kdo to jsou? Co komu udělali? To, že jsou to konskripti normálně armády syrský, která má branou povinnost, kde teda každý člověk, každý mladý muž musí jít nějakým způsobem na vojnu a musí si to odsloužit tam tu vojnu, tak jako co udělal ten někomu. Ona tam na začátku v roce 2011 to bylo tak, že policie nebyla ozbrojená. Takže zahynulo strašně moc, jako najednou třeba 240 policistů bylo zmasakrováno, protože byli neozbrojení a přišli tam tito teroristé a všechny exemplárně postříleli. Bez výjimky, jenom protože to byli policisté. Jako, kde je ta logika tohoto? Jaký to má smysl něco takového? Má to smysl? Řekněte mi to, jako já jsem to skutečně nepochopil, já si nemyslím, že by to jakýkoliv smysl mělo, ale tím jsem zase odbočil od toho. Vy víte, jaký to má smysl? Ne, já jsem chtěl jenom dodat. No prosím. Jestli jste slyšel, nebylo tak dávno, to bylo asi minulý týden, myslím, že, nebo nějak 2 týdny zpátky, že Spojené státy naložily veto na odsouzení Radou bezpečnosti toho útoku v centru Damašku vedle. Vy o čem hovoříte? Vedle ruské ambasády. 14 dní, kdy tam nahyblo asi 53 lidí při výbuchu v tom Damašku a dalších přes 200 bylo zraněno a Rusko navrhlo tuto rezoluci v Bezpečnostní radě a Spojené státy ji odmítli. Takhle ono to nebylo tak zase na černobílé. Tu rezoluci odmítli, protože oni k té rezoluci chtěli přidat nějakou, jak říkají, language, jo, zase nějaké dodatky. Typu Asad je špatný a musí odstoupit. Jo. Rusko říkalo, ne, tato rezoluce je jenom o tom, že odsuzujeme teroristický čin. Ten teroristický čin samozřejmě odsoudilo mnoho zemí individuálně, nezávisle na té radě bezpečnosti. Jo. Ale skutečně tam k tomu došlo. To je přetahování, to je takové přetahování mezi tím, kdo vlastně má větší moc, jestli Rusko nebo jestli Amerika takzvaně, chcete-li to říct zjednodušeně. Je to naprosto malicherný počínání a je to naprosto nedůstojný, že se tímto způsobem takzvaná Amerika, tedy jak říkám Spojené státy americké, chovají. To je naprosto hysterická zahraniční politika, která je naprosto nedůstojná a je vidět, že ta země není zralá pro to, aby hrála nějakou vedoucí úlohu na světě tady. Protože se přesně tak chová, jak vy o tom hovoříte. Jo, kdo jsem já, abych to posoudil? Dobře, já to neposuzuju, je to můj názor. Já neříkám, kdo je zralý a kdo není, aby vedl nějaké mezinárodní společenství. Ale když vidím tohleto, tak vím, že tohleto není správná cesta. Tohle není správná cesta k míru. A jestli se skutečně jedná o nějaký nový střední východ, tak tenhle ten nový střední východ, nebo nový blízký východ, který se tímto způsobem tvoří, tak je cesta do záhuby, je to cesta k mnohem globálnějšímu konfliktu. A jsou lidé, kteří si myslí, že to je právě záměr. A já si myslím, že bychom tohleto neměli nechat dopustit, protože jestli je záměr vyvolat nějaký obrovský konflikt na středním a Blízkém východu, tak to znamená, že tento konflikt v dnešní době globální bude konfliktem globálním, který se bude dotýkat nás všech. Ale nemyslím si, že by to bylo něco, co bychom chtěli. Nemyslím si, že je to něco, co by se v roce 2000 mělo ještě odehrávat, protože těch válek bylo dost a nic dobrýho nikomu nepřinesli, jestli si vybavujete. Měli jsme válku ve Vietnamu, měli jsme válku v Kambodži, měli jsme válku v Afghánistánu, jednu, že jo, kdy tam bylo Rusko, druhou, když je tam teďka Západ, válka v Libyi tady byla, teďka máme konflikt zase v Mali další, neustále válčení. Komu to prospívá? Komu prospívá přijít o své příbuzné, přijít o život, přijít o končetiny, být kripl na dosmrti? Jakýmu americkému vojákovi to prospělo, který tam byl? Kolik z nich se zase vraždilo po té, co se vrátili z Iráku?
Strašná kvanta. Proč? Protože to, co tam prožívají, je něco neúnosného pro psychiku lidskou. Proč je to neúnosné? Protože to není nic přirozeného, přátelé. Jestli vám někdo říká, že válka je něco přirozeného, tak vám lže. Válka není nic přirozeného. To je výmysl, který si někdo vymyslel proto, aby na tom vydělával peníze. To je jediný důvod, proč se někde válčí. Podle mého názoru. Já si nedovedu představit, že by se lidi, pokud mají k tomu dobrou vůli, nemohli na něčem domluvit. Na všem se spolu lidi domluví. Ale pak, když dojde k tomu, že se mezi sebou takhle začnou masakrovat, a nemusíme chodit daleko, zažili jsme si to v Evropě taktéž. První světovou válku, druhou světovou válku, miliony mrtvých, obrovský utrpení lidí. A proč? K čemu? Abychom vybudovali něco lepšího? Ukažte mi to lepší, co jsme vybudovali. To, že teďka podporujeme války jinde, to, že Británie chce vyzbrojovat teroristy, to, že Francie tomu pomáhá, to, že chtějí Francouzi zabít nějakou hlavu státu, ale jejich komplot byl odhalen s Tureckem dohromady. To je ta lepší Evropa, kterou jsme vybudovali, to jsou ty lepší zítřky, na které jsme čekali, to je ten odkaz těch všech generací před náma, které tady trpěli pro nás. A jaký odkaz předáme my těm budoucím generacím? Nic jsme se nepoučili. Dělali jsme stejný zvěrstva jako ty před náma. A vy je budete možná taky dělat, protože se taky nepoučíte. Protože to, co my vám odkazujeme, je ten odkaz naprostý lži a naprostý zkázy, kterou necháváme tam, kde kráčíme. Tohle to je špatná cesta. Vy jste studenti vysoké školy. Já vám můžu říct, že například v Alepu celkem nedávno vybouchla nálož na univerzitě a zabila 200 studentů. Během zkoušky. Komu to pomohlo? Řekněte mi, komu to pomohlo. Že vybouchne na univerzitě nálož a 200 mladých lidí normálně zemře. Ve zkouškách, protože ten život tam samozřejmě jde dál. Jo? Tam jsou zácpy dopravní, tam jsou otevřené obchody, tam jsou kavárny otevřené, kde se kouří nargily, ty vodní dýmky, kam se chodí na čaj, kam se chodí najíst lidé, kam si chodí poslechnout hudbu, kam si dají vínko, pokud jsou křesťané, tak to nemají zakázané, nezapomeňme na to. Tak komu to prospívá? Co to je ten terorismus, jako kam to má vést? Chcete mi říct, že to je kvůli jednomu člověku, kvůli Asadovi? Samozřejmě, že ne. Člověku, který jim nikdy nic neudělal. Myslíte si, že by Kerry si šel na večeři s člověkem, který takový monstrum jako něj tvrdí? Ne. Ale tam jsou zájmy. Říkám vám, ten boj Hafiza Asada proti tomu muslimskému bratrstvu pokračuje dodnes. Kdo je Tayyip Erdogan? Turecký premiér, správně. A to je člověk, který údajně, se říká v Sýrii, dělá politiku pro muslimské bratrstvo, nikoliv pro Turecko. Protože v Turecku samozřejmě taky je spousta lidí a politických subjektů, kteří nechtějí válku v Sýrii. Protože se bojí toho, že by se mohla přelít do Turecka. Protože Turecko má se Sýrií hranici. Takzvanou porézní hranici, protože přes tuto hranici právě proudí ty hordy těch teroristů, které na základnách tureckých vojenských improvizovaných nebo stálých cvičí speciální týmy instruktorů z různých zemí organizace Severoatlantického paktu, takzvané NATO. No, to je naše práce. My jsme taky členové NATO, takže se od toho nemůžeme úplně distancovat. Nevím, jestli tam někdo z nás je. Hovořilo se o tom, že čeští vojáci půjdou na různé hranice, Turecko, syrské například. Tak to máme Turecko. Pak tam máme další hranici, Libanon. Tak tu libanonskou hranici si víceméně teďka začíná kontrolovat Hizballáh, protože v těch příhraničních vesnicích v Syrii začala řádit ta svobodná syrská armáda, ti teroristé, a ta role Libanonu je ambivalentní. Na jedné straně je tam ta politická strana Hizballáh s určitou tou ozbrojenou milicí svojí, že to jsou ti, co jsou v takové bojové pohotovosti proti Izraeli, protože v roce 2006 samozřejmě Izrael to tam pěkně spustošil. Rok poté, co se stáhla syrská armáda zpátky, která to tam jako spacifikovala v důsledku té obrovské občanské války, která probíhala předtím v Libanonu. No, máme tam syna toho zavraždeného prezidenta Haririho, Rafik Hariri, ten přišel o život během nějakého obrovského pumového atentátu.
Dodnes se neví, kdo zatím je. Jeden moment byli obvinováni Hezbollah právě, potom byla obvinována Sýrie, která s tím neměla nic společného, to se také dokázalo. A mnoho lidí v oblasti a analytiků si myslí, že zatím je Izrael. Já nevím, kdo zatím je. Každopádně jeho syn, který vyrostl v Saudské Arábii, vyrůstal, zdědil po Rafikovi Haririm obrovský majetek, který se odhadoval kdysi na asi 4 miliardy dolarů nebo 5 miliard dolarů. Dokonce figuroval v Fortune jako 500 nejbohatších lidí na světě, aspoň těch oficiálních. Tak ten člověk samozřejmě má taky zájmy politické a politické ambice a je na straně těch rebelů. Takže i v Libanonu už byly náznaky toho, že se tam rozjíždí nějaký ozbrojený konflikt, ale ten byl celkem rychle neutralizován. Takže i tam existují nějaké průniky na té libanonsko-syrské hranici. Prostě to destabilizuje celý region. Pak máte Jordánsko, tak v Jordánsku jsou americké základny, tam probíhá taky trénink těch teroristů, výcvik, který se jakoby nyní legitimizoval, protože Kerry se domluvil teda s opozicí, že budou cvičit. Oni už je cvičí celou dobu, takže nevím, co to bylo zase za zajímavou ukázku pokrytectví. Takže máme další část, to je to Jordánsko, kde se rekrutují a kudy přicházejí ti džihadisté do Sýrie, no a pak máte velkou hranici s Irákem. Jo, a pak máte hranici samozřejmě s Izraelem na Golánských výšinách, ale ta je uzavřená, tam se teďka staví zase ty ploty a zátarasy. Izrael jenom pozoruje, co bude. Určitě má taky svoje prsty ve hře. Press TV, to je iránská stanice, portál zpravodajský, tak ten dokonce komentoval, že existuje plán Izraele a Kataru, že se setkali ti představitelé někde v okupovaných palestinských územích a zosnovali tam plán zavraždění prezidenta Asada. Takže po té, co jsem hovořil o Turecku a Francii, tak teďka jako by byl na řadě Izrael a Katar. To je neověřená informace, bych chtěl předeslat, takže to jako na tom nestavme nic. Ale co se tam stalo třeba zajímavého, kde pravděpodobně Izrael hrál svou roli, je, že při jedné příležitosti, kdy jel vysoký představitel vojenský těch revolučních gard iránských do Libanonu, tak byl po cestě zavražděn nějakým záhadným způsobem. Neví se, jestli to bylo z bezpilotního letadla nebo nějakým komandem byl neutralizován. Takže určitě tam v té oblasti Izrael hraje důležitou roli. Teď se prostýká, že se rozhodl v těch okupovaných golánských územích, které jsou pod mandátem OSN, těžit nějaké suroviny nerostné, myslím, že ropu, a že udělili licenci nějaké americké společnosti. To je považováno jako porušení mezinárodního práva, jako naprostá drzost a provokace další. No a na té hranici s Irákem to vypadá tak, že tam v té oblasti žijí Kurdové, takže samozřejmě Irák má zájem tu zónu držet celkem v klidu a mám pocit, že se teďka přiklání právě k tomu, aby podpořil Asada v té mírové iniciativě Irák. Takže já vám nejsem schopen teďka sdělit, jak to půjde dál, protože přestože existuje mírový plán, přestože existuje vůle k tomu ukončit ten spor na straně Sýrie, tak ta Sýrie ten spor nikdy nechtěla, že logicky. Tak Západ jakoby na to vůbec nereflektuje a uvidíme, co přinese budoucnost, ale rozhodně to nevypadá nějak dobře. To, že ti rebelové nemají vojensky šanci nikam proniknout, protože ta armáda stále ještě stojí na straně Asada, a podle všeho i stát bude takový to na začátku, že armáda dezertuje, že se přidává k svobodné syrské armádě. To se samozřejmě stalo. A stalo se tak protože Katar objížděl různé činitele, diplomaty,
důstojníky a nabízel jim peníze za to, že když dezertují. No, například někteří diplomaté, kteří dezertovali, to se taky ví, tak dostali $1 000 000, dostali byt v Kataru a dostali nějakou penzi 25 000 měsíčně dolarů, nebo co, já už přesně nevím ty detaily, ono je to taky vedlejší, ale každopádně to všechno je de facto zaplacený a to všechno je vykonstruovaný a fabrikovaný mediálně. Celý ten konflikt. Tam není jedna špetka pravdivého odporu na tom. Protože ti, co opravdu chtěli něco jako v rámci arabského jara domluvit, tak ti se domluvili. Jestli mi rozumíte. Proč, když by se mohli domluvit, proč by museli riskovat vlastní životy. Ale ti, co tam jsou dnes a riskují takzvané ty životy, tak to dělají za peníze a ty nemají žádný důvod na tom se domluvit, protože jakmile se domluví, tak jim skončí plat. To je jako, že máte vyhazov, už vás nepotřebujeme, jděte si vydělávat jinak peníze. A jak umí tyhle lidé vydělávat peníze jinak? Podle mě neumí nic jiného. Proto se cítí dobře v té roli těch vrahů, kteří chodí, vraždí, střílí a dělají to před kamerami, točí si to na mobily. Proč myslíte, že je YouTube plná těch zvěrstev? Proč si to myslíte? Jak je to možné, že se dostane tolik materiálu audiovizuálního ven, kde je to všechno vidět? Oni si to točí na telefony proto, aby za to dostali peníze. A aby řekli, to jsem byl já, to jsem udělal já, to je moje jednotka a tady máte účet. Teď mi dejte peníze. Jestli mi je nedáte, tak já už přestanu tohleto dělat. Takže Katar přijde s kufříkem, vyplatí, řekne dobrá práce, jděte a přineste mi další mrtvoly a další videozáznamy, jak to tam děláte pěkně. No, takhle se to tam dělá. A dělá se to na objednávku. Pokaždý, když je nějaký politický summit někde ohledně Sýrie, tak to začne bouchat, že jo? Protože se takzvaně posilují pozice vyjednávací. Takže to je přesně vidět, že tohle je normálně, jak se říká dobře česky, habaďura. To je normálně fabrikovaný konflikt. Je to mediální válka, je to válka obchodníků se zbraněmi a ze smrtí kufříků plných prostě špinavých petrodolarů, který vytýkají na druhé straně arabského polostrova normálně z pouště, že jo, proudama, jako ropa, která se dá do barelů a prodává se po celém světě a my z toho děláme plastik a máme tady z toho pohonné hmoty. Přátelé, oni neví, co s těmi penězmi, tak si vymyslí válku, protože to je možná romantické, že ve stanech za chladných pouštních večerů se vyprávějí povídky o předcích, kteří hrdině jezdili na koni se zakřiveným mečem a sekali pohanům hlavy. Nevím, odkud to je, ale to, že tedy všechny ty církve, které jsou v Syrii už po staletí reprezentovány, se nyní bojí o vlastní životy a o existenci, tak to je další skutečnost. Protože pakliže by ten režim neobstál, tak by tam se začaly dělat obrovské čistky, náboženské a etnické, a pak by teprve začaly obrovský masakry. Takže jako skutečně Asad, i kdyby chtěl, i kdyby věděl, že když odstoupí, takže ta válka skončí, tak všichni Syřani se shodují na tom, že by okamžitě odstoupil. Jo. Ale bohužel se v Sýrii ví, že ten moment, kdyby odstoupil Asad, takže tam teprve začne obrovský masakr. Chápete? Takže Asad nemůže odstoupit, protože všichni nechtějí, aby odstoupil, protože on je vlastně jejich záruka toho, že tam ještě můžou přežívat, protože on drží jako celistvost té země pohromadě. On ji drží pohromadě, v momentě, kdyby on tam nebyl, tak se ta země rozpadne, což umožní těm hordám tam proniknout a začít prostě to dílo zkázet. No. Že Asad je vlastně takovým pivotem, tím bodem, který drží celý to soukolí pohromadě. Proto požadavek, aby odstoupil, a proto je to absurdní požadavek samozřejmě, který nikdy nemůže být splněn. Proto chceme-li vyjednávat se Sýrií a chceme-li tam nějaký mír, tak nesmíme požadovat, aby odstoupil Asad. Asad řekl, že tam bude do roku 2014, kdy mu vyprší mandát a budou vyhlášeny nové volby. To, jestli bude znovu kandidovat nebo nebude, na to jsem se neptal, protože jsem se s ním nepotkal. Myslím si, že to v současné době taky naprosto vedlejší záležitost, jestli bude nebo nebude znovu kandidovat. Každopádně jeho plán je zůstat tam do konce svého mandátu
a pak nechat zvolit další hlavu státu v Sýrii podle normálních demokratických principů a podle ústavy Syrské republiky arabské, kterou vám tedy můžu, pokud vás to bude zajímat, taky dát dispozici, jinak na angličtině na stranách té syrské tiskové agentury SANA. Takže má asi 23 stránek a jako, je to normální demokratická ústava. To je ten papír, ta ústava, čeho se podle mě bojí právě tyto absolutistické monarchie, protože ty žádnou ústavu nemají. A s nima se to tam taky trochu otřásá. Já se podívám, co bych vám z toho ukázal, jestli tam je nějaký film, který je mládeži přístupný, abychom dodrželi to, co jsem vám na začátku slíbil, že si budeme dívat na nějaké zajímavé filmy. Řekněte mi, kolik nám zbývá času, které jsem... Prosím. Jediné nepříjemné bylo, když jsme přiletěli se zpožděním a už byla tma, takže když jsme byli v Bejrutu na letišti, tak tam vlastně nebyl ten taxikář, který na nás čekal, protože řekl, že v noci nejezdí. Tak to bylo trošku komplikovanější dostat se potom z Bejrutu do Damašku, ale sehnali jsme si jiný odvoz a pak jsme strávili celkem hodně času na hranici, protože tam paradoxně, ale jako, je to pochopitelný, ten stát funguje dál, tam můžete dostat dokonce pokutu, když jedete rychle v autě, můžete tam dostat botičku, když špatně parkujete. A když největší frontu, co jsem tam kdy viděl, jako před něčím, tak jsem se ptal, co to je za frontu, to je fronta na povinné ručení. A tam bylo spousta lidí, čekalo, až přijdu na řadu, protože právě, když chcete povinné ručení, a teda hned odpovím na vaši otázku, ale jsem se na to vzpomněl, tak oni po vás chtějí, abyste doplatili všechny pokuty, které máte, jinak vám neprodlouží povinné ručení. No, takže ten život jde dál, přestože tedy v noci lidé raději zůstávají doma. A my jsme se dostali tím pádem dost pozdě do Damašku, že po nás chtěli například sériová čísla počítačů, foťáků a kamer, že tam musíme vyplnit. To nebyla celnice, to byla nějaká speciální taková služba, která právě zajišťovala, aby se nedostal tento materiál do špatných rukou, jako jsou počítače, jako jsou kamery, a jako jsou hlavně satelitní telefony, se ptali, jestli nějaké máme. Mně to připadalo, na jedné straně to má logiku, na druhé straně při tom, jak jsou ty hranice porézní, mně to připadá samozřejmě nesmyslné, protože pokud někdo chce propašovat takovéto technické pomůcky do Sýrie, tak použije k tomu ty hranice, které nejsou zabezpečeny. Že, to je ta hranice s Tureckem je obrovská. Zmiňoval jsem teda taky hranici s Jordánskem, která je takhle porézní. Takže my jsme byli nervózní při tom příjezdu, protože byla tma, akorát, že ta dálnice mezi Libanonem a Damaškem je velmi dobře kontrolovaná. Přes den je tam celkem frmol, jako je to tak velký frmol, ale na té hranici jsme jeli zpátky, jak byl den, tak tam bylo strašný kvantum lidí, kteří buď to jedou za obchodem, nebo si jedou na víkend do Libanonu, nebo se snaží tam teď odejít z nějakých důvodů samozřejmě. Ale ta země je velká, tam má 23 milionů obyvatel. Proto říkám, že vlastně těch 200 000 údajně rebelů je celkem malý počet lidí k tomu celkovému počtu obyvatel, jestli mě rozumíte. To není tak, že by polovina země chtěla jako svobodu nějakou. To jsou prostě lidi, kteří jsou odpadlíci, kteří mají nějaké podivné důvody. Samozřejmě čím déle ta válka trvá, no tak tím je to vyhrocenější, protože jak na obou stranách dochází ke ztrátách na životech, tak se ta agresivita, ta nenávist stupňuje. Ale je to tak, že skutečně celkem malé procento Syřanů jsou na té druhé straně barikády, jo? V těch ozbrojených milicích. A z nich tedy bylo řečeno, že 3000 jsou ti cizinci, kteří si přijdou tam buď to jako z nějakého typu zvráceného turismu, jako na safari, kteří teda ale taky špatně končí většinou, co je někdy vidět v těch záběrech, protože tam v televizi národní syrské ukazují, jak ty teroristé končí potom. Jo? Vždycky ukazují, ten terorista ten a ten, takhle se jmenuje, je tady z toho města, nebo dělají dokument o těch teroristech sebevražedných.
tak tam vychází najevo, že to jsou většinou také cizinci. Tamhle ten byl z Palestiny, tamhle ten byl z Jordánska, jo? To jsou ti, co se vyhazují do vzduchu s těmi autami. A pokud tam je s těmi auty, pokud je tam někdo ze Sýrie, tak ta televize jde a udělá rozhovor s jeho rodiči, jo? Toho teroristy. A říká, řekněte mi, proč byl váš syn terorista, co mu vadilo, že se dal na tuhle špatnou cestu. Víte, ty rodiče, jak prostě pláčou, jako otec, jak se ho říká, jak matka pláče. Říkají, no, byl nejdřív ve vězení, a když se vrátil z toho vězení, v Libanonu nebo kde, tak byl úplně vyměněný. Jo, to jsou takovéhle výpovědi. Takže vlastně ta syrská společnost se snaží se s tím vypořádat, pochopit, co zatím je, co mají v hlavě tito lidé, kteří potom páchají takovéhle neskutečné zločiny. Tím, že vyhazují do vzduchu univerzitu, zabíjí tím studenty, tím při tom výbuchu teďka, jak tady byl zmíněn v Damašku, tak zahynuli také děti, prostě protože tam byla poblíž škola. Jako, jaký to má smysl? To Syřané nechápou tohleto, co to má za smysl. A skutečně správně v tom vidí právě vměšování těch zahraničních agentů a těch zahraničních mocností a tu snahu tu Sýrii rozbít. To je důležitá věc, kterou jsem vlastně neřekl, chtěl jsem jí říct, že, jak jsem zmiňoval, že existuje jedna opoziční skupina takový amalgám, vnitrostátní, říká se jí tedy NCC, National Coordination Council, tak na svých stránkách údajně zveřejnila, že tedy pochopili, že když chtěli, že jim Katar brání ve snaze o mírový dialog, o toho politické řešení. To byla první zpráva, kterou jsem registroval v novinách libanonských, které se jmenují Safír. Safír je velvyslanec arabský. Údajně. A pak jsem na nějaké turecké stránce Welcome to Islam, se tam jmenovala, myslím, nalezl zmínku, že na stránkách NCC jejich mluvčí vypovídá, že Katar chce zničení Sýrie a že to není ve smyslu této opoziční skupiny, že rozhodně nesouhlasí s tím, aby byla jejich v úvozovkách třeba krásná země zničena. Takže se distancují od toho, od toho záměru Kataru. Že jim to trvalo celou dobu, než na to přišli. Mysleli si, že se skutečně jedná o nějaký boj proti dominanci nějaké politické struktury, která jim nevyhovovala. To je běžné v každé zemi. Máme opozici, máme ji u nás, máme ji, že jo, nalezáme opozice v jiných zemích. To je zcela normální fenomén politický, že někdo nesouhlasí s většinou. Tady jsme měli volby, vyhrál jeden ze dvou prezidentských kandidátů, tak to neznamená, že jedna strana se začne vraždit s druhou stranou, jenom proto. Jo? Tak prostě byly volby, lidi odvolili, byl zvolen jeden kandidát, máme jednoho prezidenta a bohužel ti, kteří volili jiného kandidáta, no tak nemají prezidenta svého kandidáta, mají jiného prezidenta, ale prezident z titulu své funkce a z ústavy je prezident všech. No? A v Sýrii prostě to, že někdo nesouhlasí s režimem, neznamená, že mu to dává jakýmkoliv způsobem právo na to, aby se nechal vyzbrojit, aby vzal zbraň, aby začal střílet lidi, kteří s tím režimem navíc ne vždycky mají něco společného. Tam docházelo k tomu, že například pošťáci, jo, pracovníci pošty, byli vražděni, byli házeni ze střech prostě, jo, několika patrových budov a byli tímto způsobem zabiti. Takže nad tím zůstává rozum stát. Jenom protože ten člověk pracuje pro stát, jako pošťák, tak se stává tím pádem cílem těch teroristů, kteří jsou v opozici s režimem. Rozumíte tomu? To je naprostý nesmysl. A tak dále, tak dále. Tak policista je někdo, kdo prostě se dá k policii a pracuje jako policista. Najednou přijdou teroristi, říká, to je policista, pracuje pro stát a je součástí režimu, tak je všechny postřílíme a jejich mrtvoly znetvoříme a hodíme je do řeky. Takový film tady taky mám, ale nevím, co je na tom zajímavého. Stačí, když vám to takhle popíšu. Já si myslím, že to vidět nemusíte, ale jenom v případě, kdybyste mi nevěřili, tak já se odkazuji na film, který skutečně existuje.
A ten film netočil samozřejmě režim, protože ten film točili ti sami pachatelé tohoto zločinu. Ti, kteří ty policisty zastřelili, zabili, rozrezali, naložili na nějaký nákladní vůz, odvezli někam k tomu mostu a házeli do té řeky. Takhle, oni to nedělali osobně, oni vlastně donutili nějaké lidi z toho města, aby to za ně udělali a dohlíželi na to s nabitými zbraněmi samozřejmě. No. Jedno. Takže to jsou naprosto absurdní záležitosti a je vidět, že ta politická opozice, která je v Sýrii, už chce to krve prolívání taky zastavit, protože to není nikdo. Já jsem mluvil i s nějakými představiteli syrské opozice zde v České republice, to byl nějaký člověk, který patřil do nedávna zakázané komunistické straně v Sýrii. A ten samozřejmě byl proto, aby byl změněn režim, byl proto, aby nebyla potlačována opozice, aby byla svoboda tisku a tak dále. Ale k tomu procesu docházelo. Syřané dokonce říkali, ano, Asad tento proces chtěl už vždycky, akorát ta klika těch, kteří přišli od toho starého Hafiza Asada, mu to neumožňovali, tyto reformy. A teďka vlastně ta doba, jak je zlá, tak umožnila určité reformy provádět. Vypadá to tak, že on ty reformy provádí pod tlakem té situace. Naopak ta situace, jakože na všem zlým je něco dobré, mu umožňuje udělat ty reformy, které on zamýšlel od jak živa, ale neměl volnost je udělat. Tak samozřejmě, pokud ten komunista zde vidí, že se tam páchají neskutečné sektářské masakry, že jsou vražděni například křesťané, kteří odmítají bojovat, protože to je nekřesťanské, že jo, vzít do ruky zbraň a střílet po někom. Takže křesťané raději odchází. A to je to, co se tam vlastně teďka děje. Jakoby křesťané jsou nuceni opouštět Sýrii nebo jsou vytlačováni někam, aby docházelo k nějakým takovým sektářským čistkám. A to je pro ty Syřany něco nepochopitelného. To tam nikdy nebylo. Tam žili bok po boku všichni pohromadě. Tam je dodnes židovská komunita v centru Damašku. Dodnes. Akorát se uzavírá do sebe, nechce s tím mít nic společného, samozřejmě. Ale dovedu si představit, že doufá, aby se nedostali k moci ti salafisté, atafiristé, ty islamisté, prostě ti, co tam běsní s tím plnovousem a s mačetou v ruce a se samopalem. Protože ty by se samozřejmě obrátili proti čemukoliv, co je jakkoliv odlišné od té jejich jediné víry. A to nemluvím o islámu jako takovém, to mluvím o té víře, kterou oni si interpretují podle svých potřeb. A je to jenom nějaká malá větev, bych řekl, trošku zvráceného islámu. Protože islám je proti násilí a válce a vraždění. Mi bylo vysvětleno. My jsme měli příležitost se potkat s velkým muftím, to je představitel vrchní náboženský všech Syřanů. On říká, u nás v Syrii máme 23 milionů křesťanů, 23 milionů muslimů, 23 milionů židů, protože každý Syřan je součástí té jedné náboženské rodiny, ať si věří v cokoliv. A já jsem tady pro něj. To byly slova toho muftího. On nedělá rozdíly jinými slovy mezi tím, co kdo věří. On říká, 23 milionů Syřanů, ať si věří v co si věří, jsou prostě Syřani, jedna rodina. Nerozlučná a nerozdělitelná. To je oficiální retorika těch lidí, kteří tam v té Sýrii jako působí. To není ta retorika, kterou slyšíme na těch videozáznamech Al-Kaidy nebo tý Jabhat al-Nusra, tý teroristické organizace Fronta podpory syrského lidu. To není ta retorika, kterou slyšíme na kanálech těch absolutistických monarchií, kdy tam různí jejich představitelé náboženští prostě mají neskutečné výroky jako a vyzývají dobré věřící muslimy k vraždění a k pustošení a ve jménu Boha přejí Asadovi, aby mu shořela krev v žilách a tak dále. Jako to je opravdu něco, co čteme v knihách z nějakého dávného středověku a nemůžeme něčemu takovému vůbec uvěřit. A vidět to prostě v dnešní době na vlastní oči je naprosto šokující zážitek. A to i by bylo méně šokující,
než to, když vidíte představitele demokratických států, vyspělých zemí průmyslových, jako například ministra zahraničí Kerryho, senátora, donedávna Senátu Spojených států amerických, který jde a navštíví monarchy v Saudské Arábii a hovoří s tím o tom, jak bude vyzbrojovat, jak bude platit a kdo bude platit a kdo bude jak podporovat tyto hordy těchto šílených teroristů. Takže nad tím zůstává, přátelé, rozum stát. Já nevím, kam se vytratila veškerá snaha o to vybudovat tady na tom světě nějaký lepší svět. Pardon, jsem vás asi zaujal. Řekněte mi někdo, kolik nám zbývá času? 5 minut. Zbývá nám 5 minut, takže vám zase nic nepustím, ale slibuju, že se polepší příště. Dokonce už vidíte, že jsem měl i snahu svůj vlastní počítač přivést, který bude asi lépe promítat. Ale necháme to na jindy. Já vám pošlu ještě, abychom dohnali to, co jsme zameškali minule, tak dostanete takhle v úvozovkách domácí úkol. Já vám pošlu nějaké odkazy na ten materiál k té Sýrii. Doufám, že vás to zajímalo. Jestli jsem někoho urazil, tak se samozřejmě omlouvám. Já jsem pod dojmy velmi silnými té návštěvy. Samozřejmě přejeme všem těm přátelům Sýrie, aby jim to dopadlo dobře a my budeme sledovat nadále vývoj zahraničně politický ve světě a napříště potom se budeme věnovat nějakým historickým konfliktům. Myslím si, že by bylo na místě vám pouštět například film od toho Fiska From Beirut to Bosnia. To je několik dílů o té občanské válce v Libanonu. Ne, že by to bylo povzbudivé, ale třeba to dostane tu situaci v Sýrii do lepšího historického kontextu. Jo. Takže vám děkuji za návštěvu a těším se na příště.